Příprava na Mikuláše, ne? Jak to myslíš? Já nevím, jak to myslím. Jo. Co mám dopadný, to frčí? Že se vyrobíme adventní kalendář. Aha, tak jo. Dobrý. Já letím. Buď hodná. Ale tady mám teď jako dala schovaná s tou kytkou. Jo, a vyjedeš. Jakože i s tou kytkou. I s tou kytkou. Jo, nemohla, dobrý, nyní vidět. Nemohla by takhle jako. Jo, mohla by. Teď se objevíš ty. No, a my se těšíme na vaše fotografie. Ne, na vaše fotografie, ještě jedno. A my se těšíme na fotografie vašich vánočních stromečků s vaší výzdobou. Tak, teď tam máš kouli přímo před A my se těšíme na vaše fotografie vánočních stropů s vaší vlastnoruční výzdobou. A teď mi svítilo do ksichtu. Tak ještě jednou. A my se těšíme na vaše fotografie, ne na fotografie, no. Počkej, aby to vyšlo. Počkej, teď je tam kytka, dobrý. To já tady se tady asi utřepuju, ne? A my se těšíme na fotografie... Pardon. Ach jo, to si můžu sama. A my se těšíme na fotografie vašich vánočních stromků s vaší vlastnoruční výzdobou. A hodně DIY... A hodně DIY dárků... Ještě jedno. Takže řeknem, nevím, tak šťastné a veselé. Tak šťastné a veselé? Je pardon. Já nevím. 3, 4. Tak šťastné. To nemůže udělat. Tak šťastné a veselé. 1, 2, 3. Tak šťastné a veselé. Tak to chceš šťastné a veselé, nebo tak šťastné a veselé? Tak. Tak šťastné a veselé. Mm-hmm. 1, 2, 3. Tak šťastné a veselé. Amory? A když máme hotovo, tak se můžeme konečně koukat na vánoční pohádky. Můj Milášek. Nebo na Pána prstenu. Nebude náhodou poslední díl Hobita? Konec. Šperkovnice. Jak to bylo v zápěstí. Ale drží. Mě se mi zajímalo, jestli se zápěstí těch korků. Já mám svoje tajné zásoby. Jistě. Dneska bych chtěla vyrábět tento krásný povlak. Jo. Teď mi předletěl druhý. Můžu jít spat. Víš, jakože je důležitý směr látky. Ale však to je důležitý, jako spousta lidí si to neuvědomí. No jasně, ale jako by v tom úvodním videu by to asi být nemuselo. Jenom prostě jako, že to máš vzhůru nohama. Že jako to třeba říct, že... to mohli dát nakonec úplně. Že takhle ten sob asi je lepší, nebo tak něco. Dobře. Takže obrací se mi. Jo. Tak jo. Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnes si budeme tvořit vánoční povlaky na polštáře. Aha. A ty řekneš aha bez toho, aniž by ses na to podívala, to nedává smysl, že jo? Ahoj, vítám vás u dalšího videa a dnes si budeme tvořit vánoční povlaky na polštáře. Jenže ty ho máš správně! Nemůžu? Jo!